hýbat, aby jsme tak nějaký pohyb tam měli. Víš? Protože když tam nic nebude, když se nebude hýbat, tak tam tak tady se projít. Pojď se mnou projít. Pojď se mnou. Pojď se projít. Pojď zase zpátek. Zase na zpátek a podíváme se pane na to. Ty se stáhneme do prťáku.